Herec, bavič, moderátor a příležitostný sportovec. To je stručná charakteristika Karla Šípa, muže, který se v posledních letech proslavil hlavně díky své televizní talk show Všechno party. Na tento typ pořadu se Karel rozhodl navázat také v jevištní podobě pod názvem Všechno partička, kde mu zdárně sekunduje krušnohorec Josef Alois Náhlovský. Diváci jako chtějí vždycky vidět něco, co znají z té televize, takže proto jsme se dohodli s Pepou, že vlastně budeme dělat takovou jako civilní talk show. Tak jako je to v televizi, to samozřejmě dělat nelze, protože tam se ty hosti střídají a tak dále, jsou tři, čili to bychom se z toho stručně řečeno zbláznili. Takže host je jenom jeden, jako Pepa, ale má to samozřejmě tu formu té talk show. Talk show Všechno partička baví diváky napříč českými a moravskými městy už více než 2 roky, zhruba 5x do měsíce. A to přesto, že samotný vznik pořadu se narodil poměrně kuriózním způsobem. Ten pořad vzniknul tak trošku náhodou, protože my jsme předtím s Pepou dělali takový pořad, jmenovalo se to Sanatorium, a to byly scénky, to jsme prostě hráli dohromady za ten večer asi 4 různé scénky, já jsem vždycky hrál primáře, on takovýho nějakého potrhlýho pacienta, a jednou jsme někde přijeli do nějakého města, kde absolutně neměli technické podmínky, kde nebylo to, co my potřebujeme, boční výkryty, kde prostě pódium bylo jenom takový, jako prostě nebylo to divadelní zařízení, no a teďka jsme začali řešit, jestli teda odjedeme, že nesplnili smlouvu, a řekli, ty lidi se na vás těší a to, tak jsme improvizovaně začali jenom tak jako těm lidem odpovídat na dotazy, a pak jsme si řekli, hele, ono to funguje skoro víc, než kdybychom hráli scénky, které už v televizi jako pomaloučku neděláme, tak jsme vlastně si z toho udělali pořad, čili to vzniklo jako víceméně z nouze. Můj děda byl vášnivý Nimro, jo, chodil do lesa střílet ty srance a ty kance, ten si to přečet v jeho životopise a doslova řekl na drakví mýho dědy: Karle, tvoje kulky vždycky našly cíl. To se těžko pláče, když najednou slyšíte. My už teďka jako uvažujeme o tom, že bychom když tak udělali jako druhou variantu pořad, který by navazoval na tohleto, protože pochopitelně jsme nestačili v tomhletom programu probrat všecko, co třeba diváky zajímá, takže o tom se už tak jako po šatnách bavíme, že bychom udělali takzvaně dvojku, ty všechno partičky. Svého sportovního ducha nezapřel Karel Šíp ani při odpovědi na otázku, jaký má vztah k Plzni. Já jsem například, můžu říct, včera velmi fandil Plzni, aby udělala titul, i když jsem viděl jenom druhý poločas, měli smůlu, no, tak jako byl jsem se na ně dokonce podívat, když hráli s Barcelonou v Praze na Slavii, takže jako Plzeň je blízko a tím pádem mám k té Plzni docela takovýhle blízký vztah. Ale to ještě není moje vysokou a nedělal jsem to v Plzni. Ano. Jsem si to koupil v Ústí do Labe. Taky si nedělal žádný práva. Češtinu dějepis. Češtinu dějepis. Pedagogickou vysokou školu. Učitel. Dokonce myslím, že byl nějakou dobu, že? Rok jsem už školu učil. O ty můj mamík. Ano. Ale říkám, to ještě jenom konstatuju to, co vím, to není mé otázka. Vím, že máš vysokou školu. Správně.